Čest a vítám vás u další pokračování ze série Workers and Resources z naší mapy Kralovic a Moravské oblasti, která už zasahá téměř po celé mapě, téměř, ale ještě to není ono. Každopádně začínáme zde Bruntalské pánvy, já bych se chtěl podívat na ty vrtulníky, jestli to funguje, že bychom koupili vrtulník jeden, tady stavím druhý heliport, toto je zrovna asfaltovna, že bychom vyzkoušeli, jestli je schopný ten válec, nebo ten asfalt asi ne, takže mi, tak já ho dám sem a začneme dopravovat materiál na stavby, tady bychom si zkusili postavit něco, co potřebujeme, tady máme stavební firmu, tohle máme, potřeba ocel, beton, elektronické součástky, strojní součástky, tam stanek auto bude muset jet. Že bychom zkusili nějakou budovu tady postavit. Tady už máme téměř vše, tady dostavujeme. Máme tu hasičárnu. Ne, toto je hasičárna, jasně. Takže tady budeme muset koupit nějaké dvě vozidla. Lidi zde budu dopravovat vrtulníkem, potom z Ostravy a rovnou z Břeclavy. Takže tady budou lítat dva vrtulníky kvůli lidem. A tady, která bych chtěl dát koupit, spíš teda pustíme hru teda, no každopádně. A koupit zde nějakou mechanizaci, jako jsou bagry. Level 40, level 40, level 20, to je prostě málo. Jeden bagr na srovnávání terénu. A ještě jedna věc ohledně modů. Mody by si zaškrtnu, myslím, že everything. Tak by si měli zobrazovat všechny v modech. Podíváme se třeba, jo, je to tak, všechno se tam začne zobrazovat. A ty, co mám zaškrtli, by se měli zobrazovat jako první. Výborně, dokonce tady máme křížení, to by bylo právě psáno, ať bych to musel hledat, parádní, parádní. A když si ho dám jako favorit, tak by se měl zobrazovat první za Vanilla modama. Akorát nevím, na kterým jsem to ukazoval, na hasičárně, myslím, že? Kde máme hasičárnu. Krčma. To ne. Ne, kde jsou hasičárny, baráky. To bude ještě někde tady, vybavenost. Požár, jo, takže Vanilla, hvězdička a pak ostatní mody. Takže to necháme takhle. Ještě by mě zajímalo, jestli se ten panel dá šoupnout nahoru. Nevím jak, ale to už je asi detail. Tak. Takže, co bychom tady začali? Na tu těžbu železa potřebujeme lom. A lom bude... turismus ne. Rezidence ne. Cargo. To je doprava. Pěší. Kabiny. Tyva, tak to bude tady vlastně, počkat. Metallurgy. Baňa na železnou rudu. A já budu používat... Bagger Iron Mine. Nechce to téměř lidi, nebo nechce to lidi. A tohle budeme využívat, takže musíme najít ideálně nějaký 50%. Budou tu aspoň Z2, Z3 ze začátku, potom když tak přistavíme další. Samozřejmě tak, aby jsme se k tomu taky dostali. No, kam je narvat? Vypadá, že je všude jako dost. Akorát nezjistím ty procenta. Aspoň trochu. Tady už je červená, tam toho je málo. Tenhle vrch bude ideální pro naše lomy. Dovolí mi to hra tady vůbec srovnat?
Hele, možná bychom to mohli nechat i jeden lom tu. Druhý lom dát někde sem. Proto jsem tady chtěl ten bagr, kvůli tomu srovnávání terénu. Paráda, to jsem placenul, ani jsem nechtěl. A já myslím, že začneme těma dvouma, kterým začneme budovat silnici. Určitě jste mi už psali, že jestli je schopný uvízt i válec a takové věci, já opravdu už to nepamatuju. Nebýte mě. Budeme to muset tady nějak... To tady je, to je hebl, ty vole, to ani nesjedu. Tady ma to nebude asi taková hrůza, no tak to jsem si teda vybral. Popravdě. No. Zas budu muset tady všechno urovnat, ty terény. Jak to vypadá? Ty vole, to lezem dolů. No to zrovna nechci. Musíme spíš zvýšit ten terén. Ale tohle bych možná dochystal do příštího dílu, jak to tak vidíme, já jsem si vůbec neuvědomil, jak ten terén je tady naprat. Tak to vůbec není tak jednoduchý, jak jsem doufal. Tak tady možná pak postavíme tím pádem dva vrty. Nebo, on to není vrt, že jo, to je lom. No, když tak dívám, tak tady už to propojím. Takže tady bychom to odmazali. Vyrovnáme trošku terén, paráda. A tady bychom pak táhli druhou cestu, nejspíš. Která půjde dozadu, tady uděláme ještě tak jeden, tady uděláme ten druhý. Ten snad by nemusel být takový... To bude ještě větší problém než tamten. No. Jo. Jako nějak to jde, nějakým způsobem to jde. Pokud tam budou vznikat nějaké velké nerovnosti, já to samozřejmě, tu cestu pak odbourám a ty propoje bych udělal plynulejší, ale... To je. Prosím vás, tohle ne. Ježíš. No, tak tohle bude velký špatný. Bude velký špatný. Už teď to vidím. A jak vůbec natáhnu cestu tady má? Jakýme tady? Tady určitě zvedneme terén. A pouděláme takový zářez do svahu.
No, já to dochystám a jak to budeme nachystali, tak se posuneme dál. No tak, já to mám tak zhruba naplánovaný. Teďka jsem se vrátil zde a opět situace. Tady mi svítí oranžová, tady mi svítí zelená, tady mi svítí zelená a tady mi zasvítí oranžová. Ta trať je celá volná, ten vlak by klidně mohl jezdit. Já to nechápu s tou oranžovou, celý mi to tady stojí a jenom kvůli tomu, že já nevím, ta trať prostě tady, když se podíváte, je volná, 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 dostanice je volná, všude je to volný a stejnak ty vlaky najedou. Psali jste mi, že, jako co to má znamenat ty semafory, ale já to prostě nechápu, nechápu to. To bude potřeba čas. Proč je tam oranžová, když tu je do prdele zelená? Tu mám dát semafor ještě tady přes tu křižovatku. Jo, ne, je tam prostě. To je prostě, já to nepochopím. Tady máme hotový, to ty máme hotový, všecky, OK. Takže namrskáme semafory zde. Ať tam je trošku manipulačního prostoru. Stojí jak debil a ten se posune zde a bude stát jak debil. No, oranžová, já to nechápu, prostě jak to funguje ty oranžový. A sedem je to. Prostě nazdár, jeď. Musím ho pustit. Takhle. Teďka bude semafor určitě tady. Semafor bude tady. Tady už tam dostavený, já tady ještě stavím. Jestli to je nějak, ale zezadu jsou taky semafory. Ne, nechápu to. Oranžová. Já tady jako teďka budu stát a budu řídit vlaky, nebo jak si to ta hra představuje? Jo, tohle prostě mi hlava nebere. Dobře, tady to fialová, ale ten stojí na oranžové, ta je úplně zvlášť. Tyhle jsou zvlášť. Tady semafor bych už teoreticky mohl dát. Tady bych mohl dát semafor. No to jsem si teďka rozdrbal stavbu. Idiot. Ten už jede a ten by se teda měl pak taky rozjet. I když ten, jo, proč nejede? Jo, proč ten jede doproti? Ale stál. Dobře, takže odboď a doufám, že tenhle se rozjede. Jak pochopil tu obsazenost koleje, kdyby byla třeba až odsáď. Jo, tady by stál, ale proč mi stojí sakra tři čtvrtě mapy. Tak tady by měl pokračovat teda tu, tenhle teďka nikoho neveze, doufám, že mi tu nic nezhořelo. Vypadá to, že ne. Samozřejmě pojďme se podívat. No já jsem chtěl hlavně zadat stavby, protože jsem zjistil, že tyhle vlaky nemají práci. Pouze jeden. Pouze jeden. A to je tenhle. A má cenu stavět do protivky. Tady už máme kompletně hotovo. Má cenu stavět do protivky, má. Ten si vezme tohle na starosti a tady máme teda ten most. Já potřebuji ještě dodělat tady tu připojku. To je třetí tráť. Tyhle dva práci mají, ti jedou směr Havířov budoucí. Tam dodělávám od cesty v Ostravě a už se začneme věnovat výstavbám vesměs jen. Tady je cesta dokončená, mě netrápí. Ten pojede tady a čtvrtý, dobře, pokračujeme tady na tom mostě.
Jo, počkat, počkat, nedodat třeba už nově semafory na mosty? Jdou. Paráda. Můžeš zrušit. Mix. Jednosměrný. Dobrý, nefunguje to, tak jak jsem si myslel. Tak, mix. Ne. Takhle by to mělo fungovat. Zrušit. No, ne, zrušit semafor, ne. Tady to nejde. Takhle. No, to lepší než drátem do oka, protože tady jsem měl udělat ještě, no, propoj. OK, takže to bychom měli vyřešen tady problém trošičku. A teď se pojďme podívat sem. Tady už jsem teda pokročil. Tady ve výstavbě máme nějakou cestu. Já opravdu fakt nevím, mám tu nějaký štěrk v zásobě? Mám štěrk. Jenomže na štěrk nemám helikoprdu. Helikoprdu mám tady na štěrk. Žádné palivo na tankování, to by mě nezajímalo, ale... Mám tu Tatry, mám štěrk. Dobře, nakládka štěrku je... Dobře, přivádím vám štěrk. Co dál můžete vozit? Asfalt. Asfaltovně zatím tu. A pak to vyzkoušíme s tou helikoprdou. Domíchavače. Beton. Tu. Tohle nikdo má, tohle nikdo nemá, takže zadáme tuhle stavbu. Zadáme jim tuhle. Jasně a to by bylo. Víte, nás se můžete vrhnout společně. Můžu otevřít dvě. Musím si posunout vždycky. A já bych se vrhnul tady do té cesty. A to vysoké napětí. Takže já jsem tady naplánoval vlastně tu cestu. Ono tady krekulový vidět, jo, v té noci. Ale takhle nějak nahoru, tady se mi to povedlo krkolomně, ale propojit obě dvě těžičky. Tady už máme rozvodnu vysokého napětí, taháme vysoké napětí odsaď z téhle rozvodny a tady už mám natažené dráty nahoru do trafostanic, které ještě jsem nepřipojil, ty až bude do cesty. Takže by to mělo být vlastně na třikrát, mělo by to být v pohodě. A na ty stavby vyzkoušíme ty naše vrtulníky. Já koupím vrtulník už jeden na materiál a koupíme, který uveze tady ten 13. Ty vole, to je 21 tun, MiG 26. Ty vole, jaj, to bolí, vždycky to bolí. Změnit depo a změním nebo depo tady na ten materiál. Ne. Jaj, to se mi kupuje přímo tady. Ne, tady se dá koupit hrtulník. Já ho dostanu tady na tu platformu. Mám ho možnost vůbec někam přesunout jinam. Ne, tady ho nedám, tady ho nedám. Nová zastávka. No tak to je problém, já tady nekoupím vrtulníky. No tak jsme v řití jak Baťa s dřevákama, protože ho tady nepošlu. Tady můžu dát vám
zadat novou cestu sem, ale s čemu mi to bude? Já si myslím, že mu tady určím. Normálně jako depo. Jako ústavní kanceláře, ale evidentně to nefunguje, protože to budou asi ty heliporty nebudou fungovat jako do prdele, teď jsem si zase netrefil to vrtulníku, kde to mám. No, tak to si myslím, že to bude jednodušší. Ne, takhle. Tady je ten kopec. Dobře, takže nemůže tam. Nemůže. Takže vlastně mě to k prdu, protože já tady nedám. Nebo že bych počkat. Já už to chápu. Já musím postavit stavební kancelář, která má připojený. Nebo teďka ty vole, no, to bude teďka zlo, kde jsou tady k stavební kanceláře. Výstavba. Helicopter Construction Office. Chápu. Takže já potřebuju tenhle helikopter. K tomu pak připojím, že tady bude brát materiál, pokud to dobře chápu. Tak to vyzkoušíme. A kam ho dát? Tady mi to nikdo nechce pustit. Tadyk. Já ho dám sem, lidi. Ten Helicopter Construction Office. No a pak se na to vrhneme. Takže vy samozřejmě tohle a vy taky tohle a bohužel tady budu muset nastavit ještě a nějakou fabriku z Břeclavy, protože kvůli lidem. A narvem tam všecky. Kvůli lidem. Tady už by měli navážit štěrk. První auto už jede. 127 tun. Můžeme to zrychlit. Jinak díval jsem se na ty lidi. Ano, klesá mi lidi, ale když se podíváme do statistik za tento rok, tak narozeních je do 20 lidí. A minulý rok bylo do 40. Je to způsobený tím, že se upravila porodnost vůči loajalitě vládě, protože úmrtí se útěky do 20, úmrtí mezi 10 a 20. Minulý rok, tento rok, útěky do 20, úmrtí mezi 10 a 20. Já si myslím, že tohle číslo nám klesá kvůli tomu, že máme tu sníženou porodnost, bohužel. Takže s tím nic nenadělám, ono se to určitě stabilizuje. Ale nepracující 20, to si myslím, že je pohoda. Tady jsme na tom jak, doděláváme cestu, paráda, a začneme plánovat naše město. Tady jsme na tom jak, navážíme materiál na ty sklady. Tady bychom měli pak budovat ty komunikace další. Ani jsem neviděl, že hoří. Paráda. Tak a máme co dělat, chlapci. Pracovat, opravovat. A je to tím, že mi zase bez tak stojí vlaky, ne? Kriste, pane, já se na to vyseru. Fakt. Ty jeď do řití. To prostě, ta oranžová, to je hezký vymysl, ale asi to nebude fungovat. Tak jak bys to představoval? Je to možný? Nechápu to, na jakou vzdálenost by to mělo fungovat. Tak já si teda vezmu nějakou stavní firmu a vypadá to Itálie, tady malá Itálie a pojďte, je to vaše, plus vy se na tom budete podílet, moji milí. Toto kdyby šlo zakliknout a toto kdyby co šlo zakliknout, bych byl spokojený a zůstalo to, protože teďka když to rozkliknu, už to zase bude otevřený, no. A musíte si jít strašně dolů. To je další věc, co mi strašně u toho vadí, že to nejde mě nechat zavřený, pokud tam nemám nastaveny veškeré věci. No, každopádně
My jsme na tom jak, tady se nám to zase celý zablokovalo, takže tady to chvilku potrvá, pak tahle trať už bude dokončená, tenhle by měl odjet do Řiti a tenhle odjel do Řiti. Nemáme tu samozřejmě pracovníky, protože všichni utekli z vlaku. Máme tu opět noc a já si půjdu tady k zadat nějaké věci, tady jsme měli být easy peasy, co nám říkají sklady, 15 000, 12 000 a tisícovka, polička nám rostou, tady máme plno, lidi 28 z 50, box mrazírenský, rozvážím to tady tou distribuční firmou po všech možných skladech na maso. Přemýšlím na to Ostravou. Ještě jsem přemýšlel na variantu, že bych si vzal fotku Ostravy nějakého centra, že bych to centrum udělal podle opravdu fotky. Je, nám chybí asfalt. Tak to pak jo. Je to alepecká, líbí se mi to, jak se mi tady třeba povedly ty křižovatky. Vypadá to třeba pěkně, se takhle líbí tohle řešení, jakožto na tohle jsou opravdu hrdy. I s tím železničním přemostěním, tohle si myslím, že se povedlo. Kdyby to šlo do blueprintu, tak odsaď bych to vzal, tu křižovatku i s tím železničním napojením, možná i s tím křížením. Tak tady by to mělo být v pohodě, tady hasiče máme. To bylo rychlé přesměrování. Co vy chlapci? Chlapci pracují. Tady bychom měli být na tom. V pohodě. Ježiš, co mi bylo ještě? Tady, podíváme se, jak jsme na tom. Tady, co tihle? Nezaměstnanost. Když se podíváme, nezaměstnaní. Stále těch šest. A Gimple sportují tu. Všichni, školka je v pohodě. Vysoká škola a funguje, to jsou v easy, televizní stanice, premává auta, máme plný, to mám radost. A co naše tajná policia, nemají auta, koupíme jim a tady československou Tatru, my jsme dali tu klasickou černou jim tuhle, dáme jim dvě budou stačit, tady se podíváme, už víme nějaká lojalita, nevíme, oni musí mít Tatry. Takže první vyjeli lojalita 32%. Ve statistikách máme teďka tento rok lojalita nám klesla lehce. Důvěra vládě. Chce to pomádníky. Chce to nějakou tu televizi, která bude zvedat důvěru vládě a já bych tam dal takhle. Kulturu prdím, dáme tam více lojalitu, trošku zaměření na vzdělání a propagaci sportu taky snížím a dám to do té lojality vládě. Důvěra vládě, každý se může dívat a jdeme koupit další auta lidi. Budeme utrácet, dáme jim tady nějakou, hele, krémovou, zelenou, tyrkysovou, modrou, ještě jednu tohle, černou ne, ty budou jenom vládní, šedou, dáme tady nějakýho trabika, žlutýho, ať to máme krásně barevný. Ta odjíždí další, za chvilku bude odjíždět další člověk, odjíždí další, paráda, tady jsem přemýšlel, že bychom mohli fouknout někde parkoviště, tu máme totiž jenom jedno. A tady by nám mohlo někde vlíst. No ale baborať. Autobusové nádraží, zastávky, parkoviště, jasné. A tady bych chtěl... Velké. Ono se to nezdá, ale tady u toho nádraží... Takhle nějak bychom mohli dát.
Tak tohle postavíme nádraží tady, nebo parkoviště, lidi pak budou moci na vlak, kde si, co si. A tady už vidím, máme dostavíno a já dám teda dodělat tenhle úsek do asfaltu. Taky. Jinak tady si myslím, že to je paráda, tady už máme asfaltky hotové. Takže bychom mohli pokračovat asfaltkou s osvětlením zde. A tady to musíme nechat otevřený. Tady už to máme hotový, tady už to máme všecko hotový. A zde. Tak, to by bylo. Tyvo, já si myslím, že tady mám nějaký kabel. To by bylo tohle. Tady jinde parkoviště nemám. Mám tady parkoviště. Teď mě zajímá jedna věc. A možná to vyzkouším tady. Já jsem totiž té druhé mapě trošičku to posrál, nebo neposrál. Stalo se to, že já se si vůbec... A tady máme vlastně taky parkoviště, lidi do práce jezdí. Parada, to je pecka. Co je tady, mi nechodí do práce? No to teda jako nic moc. Já chci postavit barák, protože teďka můžete dát, že tady musí být, kdo se může nastěhovat. A na té druhé mapě se mi stalo to, že jsem u všech baráků na celé mapě měl volné stěhování a všichni lidi se mi rozprkli po celé mapě. Tak bych chtěl zkusit zde postavit další barák, protože tady nám nezaměstnanost nehrozí. A to je zde, vidíme 70% s vysokou školou. Workplace našli 1%, ale neukáže mi to asi jako takhle. Jo, takže tady máme nezaměstnaných pouze těhle 8 a to neustále. A já asi tady postavím další barák. Možná panela bychom foukli sem. A vyzkoušíme, jestli, protože mě štve jedna věc, že to nemůžu odškrtnout do předku. Co tu máme? Panelák tenhle. Čekaj, když se podívám, československý panelák, OK. Paneláky, paneláky, tyhle. Jasné. Ten je, to je tenhle, takže bychom k tomu dali tenhle. Vezmu mi tam dva. Vlezou. Tak, pecka. Chodník uděláme i zezadu. Jo, tady to je. Já bych to chtěl tak nějak rozumně středem. Ano, dělám blbost, já vím, linčujete mě. Měl bych stavit po kratších úsekách, ale tady to je směsně jedno, protože stavební firma si to sama natáhne. Tak, máme propojeno a teďka v tom baráku nemůžu nastavit, aby se mi nestěhovali ti... Můžu, ale proč to nejde u té stavby zadat do předku? Jo, jakože bych chtěl. Tenhle panelák a chtěl bych na něm už zadat do předku. A to mě vydrbalo, protože já to samozřejmě nechám zaškrtli jeden barák. Všichni se mi rozstěhovali po celé mapě. Takže tady bychom měli další dva domy. No a já si myslím, že to pro dnešek ukončíme za chviličku. Tady dostavujeme teda heliport. Máme, nemáme ještě asfaltku. Co nám chybí, 3,9 tun asfaltu. Žádní pracovníci. On má určeno. Tak, už nemají určeno, už by měli chodit i do asfaltovny, i do betonárky. Já doufám, že mi zase někde něco zhořelo. Ne. Já to vždycky zapomenu sledovat.
jak jsme na tom tady, paráda, štěrk, budeme v poslední fázi. Já jsem říkal, že tady to asi asfaltový dělat nebudu, mysleli by, když tyhle cesty horský budou ve štěrku. Tady jsem to posadal, tady jsem dělal kus asfaltový. No, nedá se nic dělat. Jinak máme, jak vidíte, vše dostavěno. Máme vše pod proudem. A lanové dráhy vypnuty, jak se to zapíná? Asi až přidáme kabinky. Kabinky zatím kupat nebudu, až budeme mít postavený aspoň nemrt. Koupíme auta, takže já bych depo cestní vozidel ještě postavíme. Depa, to jsou nákladní. Benzínka, to nejsou. Tak, autobusová, depo, precestná vozidla. Jiný tu nejsou, jsou. Tak. Vleze mi druhé strany? Ne, vleze. Zrada. Tady jsou pod drátama, tady mi to nevleze. No jo, no. Tady se mi to nevleze kvůli terénu. Vyrovnáme. Tak, tohle zadáme taky téhle stavební firmě, těmhle dvěma. A zatím se o to nebudem starat. No a pak tady bude takový. No já myslím, že už bychom teoreticky začali šrumec. Protože teď jsem se zadrbal tady trošku, ale už by to mohlo začít. To by dělá jako reporty, jo. Chtěli by nějaký monument. No máte to mít? Dáme sochu ledina. Ty vole, co to tady mám? Čáry? Roadmarker? Wow. To ani nevím, že tu mám. Teď můžeme tak dát bagr. Aha, můžu si postavit taky věci. Ale my postavíme tady Leninovu sochu, kterou bychom mohli. Lenin je věčný, nebo vžitný. Vyberte si. No a tohle bude asi pro dnešek vše. Já myslím, že jo, že bychom to takhle mohli ukončit. Tady děláme teda pokus na těch panelákách, oba dva už se staví, jsou v plném proudu, pracovníků je dost, bude nových občanů plno, sportovní hala a co obchod, bez problémů. Máme ještě nějakou elektroniku, když jsme u toho, elektroniku máme dost, oblečení, jídlo, maso máme zde, ale tohle už asi ani nekupuje, maso taky na tom šetříme. Bam, bam, bam. OK, tak jo. Takže já bych to viděl tady pro dnešek ukončit. Tady přemýšlím nad tím, že bychom tady mohli taky postavit parkoviště. A že by třeba ti lidi jako jezdili autem. No, uvidíme. Tady je to myšlenka. Tak, já tady zadám poslední věc a tím to bude vše, jako vždycky už to říkám po 56. Tyhle, to je rozsekaná ta ulice úplně na padrť. Tady už to máme teda komplet zrekonstruovaný, tu ulici. Tady to vypadá taky, tady to vypadá taky. Tady ten kousek. Okay. A tenhle kousek. Ať se mi tu chlapci nenudí, oni během chvilky vyjedou. Hej, a už jedou. No, dozrává nám obily, takže příště nás čekají žně. Nejspíš.
No a já si jdu pohlídat vlaky, protože mají pouze dvě tratě a určitě jsou seklí, takže já vám díky za sledování, hoďte mi zase nějaký komentáře, tipy, rady. Já doufám, že se to spraví, jakmile odstraním tohle křížení. No a hlavně díky za podporu a u dalšího pokračování tady z Workersu se těším. Ahoj.